Čau lidi, tady je Jarda, vítejte u dalšího vlogu. V první řadě bych chtěl jít a poděkovat všem novým odběratelům, což byla opravdu smrš při živém vysílání hry. Pokud nevíte, jaká hra to byla, můžete se podívat na můj kanál, ale já vám to prozradím. Jedná se o Diablo 3 a hrál jsem za Nekromanta. Udělám z toho krátkej, ale opravdu krátkej screen z té hry, nebo ne screen, ale zrychlený video. Protože během 10 minut vysílání přibylo opravdu víc jak 100 odběratelů. Lidi, to je prostě paráda, to je bomba. Moc krát vám děkuju. Hlavně teda jsou tam Ukrajinci a z Ruska, protože opravdu ta hra je nakopla, když se podíváte na živý vysílání, tak opravdu to hodně sledujou, takže je to prostě paráda. Proto já jsem se rozhodl, možná už někteří víte, a zmínil jsem dokonce Mělku. Je to ode mě prostě poděkování za více jak 100 odběratelů během krátké doby. Opravdu moc si toho vážím. Nebudu tohleto video zbytečně prostě prodlužovat, nepotřebuji tamhle 10 minut, abych tam mohl jít a namrskat reklamy jak jiný a podobně. Tak jo, mějte se, zase někdy čau.